Zdravím všechny účastníky tohoto videa a dneska vám ukážu, jak se hraje hra Blox Fruits. Tohle je mimochodem můj alt account a můžete si všimnout, že už je tady nějaký hráč, který po mně určitě bude něco chtít. Samozřejmě je to to, že mu dám věc, která se nazývá Fruit. Jinak tohle je Fighting Style, tohle je Fruit a tohle je Sword. Tak zkusíme své štěstí. Aha, on už má Fruit. A tenhle je zrovna dost špatný. Padl mě ten stejný, co mám použitý. Právě jsem se domluvil s typkem, že mu ho dám. A můžu ho buď to sníst, stornout, nebo dropnout. A dám mu ho, protože jsem hodný. Tak tohle je můj druhý účet, na kterém už mám level. Na kterém mám level 191. A mě dal smok. Dobrý. Jinak, tohle je můj inventář. Jdou tady ukázat swordy, accessories a fruity. Mám tady jeden legendární a na svém druhém mám daleko víc fruitů. Šmáky, ale to můžete zabít ještě ten hráče. A mám unlocklou voltu nečekanou. Co mě dát friend request? Nikdy nepřijímejte friend request od lidí, co neznáte. A když se mě unlockly loďky, schválně si jednu koupím, abyste viděli, jak to vypadá. Jinak, tohle je první si a budete tady, když se první joinete do té hry, konkrétně pokud budete pirát, tak budete na ostrově, který se jmenuje Pirát Starter. Já jsem pirát. A tohle je Marina Starter. Tady budete, když začnete jako marina. Samozřejmě tady je pirát, no, to je jedno. A mám zase, nic jsem si nezměnil, protože jsem stále pirát.
takhle se dá lítat. S tady tím fruitem je to jeden z nejrychlejších fruitů ve hře. A teď vám můžu ukázat, jak vypadá můj hlavní účet. Pokud by vás tahle hra bavila, tak vám můžu někdy i dát fruit, pokud se ženete za mnou a napíšete svoje jméno do komentáře, anebo mě dáte friend request na tento účet, nebo na můj hlavní, který vám ukážu za malou chvíli. Tak, tohle už je můj hlavní účet. Můžete mít fighting style, fruit, sword a gun. Můj inventář vypadá takto. Mám tady velké množství swordů, gun, accessories, fruitů, scrollů, to jsou jakoby enchanty. Kdo hrajete Minecraft, dá se to k tomu přirovnávat, a itemů. Dá se tady samozřejmě dát PvP. Tohle je jedna z nejlepších gun ve hře. Já jsem teďka na svém private serveru. Tím pádem tady nikde nejsou hráči. Tohle, co mám zaplý, to je Instinct. Tím pádem vidím všechny hráče, co jsou tady, pokud mám dobrý accessories, což teďka nemám. V tuto chvíli mám accessories vhodné pro CB's hunting. To je vhodné na získávání peněz. Tohle je accessory, které je asi nejlepší do PvP, jelikož můžu vidět úplně všechny hráče ve hře. Tady vidíte, že když mám zaplý Instinct, tak můžu vidět NPCčka, co tady jsou, který můžu zabít. Dostat z nich peníze, dají se tu také sbírky čestky. Samozřejmě také dělám komba proti jiným hráčům. Může třeba být V, X, a dál to nemám, protože nemám tu abilitu, to nebaví. Ten, kdo tuto hru hrál, tak určitě ví, že to je zábavná hra, protože je tady spousta způsobů grindění, farmení, je tu strašně dobrý PvP systém a ani to není tak náročné na grafiku. Například si tady znova můžu rolnout fruit. Pro video to udělám. Sice mě nepadne podle něj nic dobrého. Znova mě padnul light. Není dobrý, ale já už ho v inventáři mám, tak no prostě ne. Už se tam nemůžu dát další. Mám Game Pass Storage Plus a to je to, že můžu mít 2 fruity naraz. Tady vidíte. Plus v druhém a ve třetím si. Já jsem teď ve třetím si.
tak se tady dá tradit. Tím pádem, kdyby tady byl nějaký hráč, tak mu to můžu dát. Ale v tomhle třetím si, kde je max level 2600, tak to nikdo už nepotřebuje, protože to má stejně jako já hodněkrát. Pokud se vám video líbilo, zanechte like. Příště pokud mi pošlete friend request, vám můžu dát fruit a můžeme si spolu zahrát. Děkuji za pozornost a tímto já končím video.